Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Vítám vás u poslechu podcastu Zapojme všechny. Mojí dnešní hostkou je Zuzana Smysová. Dobrý den. Dobrý den. Zuzana je komunikační koučka, zaměřená především na komunikaci s dospívajícími dětmi. Budeme pokračovat v našem rozhovoru, který se týká krizové intervence na školách. V předchozím dílu podcastu jsme probrali, co obnáší ta krizová intervence a jak preventivně působit proti stresu a nedobré náladě ve třídě. A teď bychom si rozebrali, co jsou takové základní předpoklady pro to, aby jsme mohli pomoct, když ta krize nastane. Takže moje první otázka je, co by měl vyučující udělat, když cítí, že zase něco děje a jak by měl účinně pomoct dětem? Tak možná bych začala tím, že je dobrý, aby ten vyučující sám dokázal vlastně být v pohodě. Protože pokud on bude v nějakém velkém stresu, tak vlastně ten svůj stres jako přenáší i na tu třídu a je hodně těžký se dostat do větší pohody, když on je ve stresu, takže jako je to náročnější. Když on je jako v pohodě a žáci nebo studenti vidí, že teda jako on nešílí v uvozovkách, tak vlastně jim to pomůže nějakým způsobem mnohem rychleji dostat do té pohody nebo řekněme situace před tím stresem, nějakým způsobem jako normalizovat. Takže to je taková jako první věc. A druhá věc je možná jako dokázat vysledovat podle toho chování v té třídě, protože většinou ten vyučující by měl tu svoji třídu nějakým způsobem znát. Nebýt slepý k tomu, trošičku jako možná i intuice, že mu přijde, něco se tady jako děje, nebýt slepý k tomu a jako nejet si tu svoji výuku, ale jako vnímat, že něco není úplně běžný. Třeba se i zeptat, vidím, že jste dneska rozrušení, nebo přijde mně, že jste rozrušení. Děje se něco? Zjišťovat, co se děje případně? Stačí se zeptat. Že komunikovat je asi základní. Komunikovat je základní. Vědět, jak komunikovat. My jsme ještě v tom předchozím díle úplně nerozebrali takovou docela důležitou věc, takový předpoklad pro to, aby ti studující nebo ty děti se cítili dobře, nebo v případě, že jim je špatně, tak neodcházeli na záchod, což je jako špatná varianta. Zmínili jsme tu únikovou místnost, co zní teda dost hrozně, ale je to, má to být místnost bezpečí, kde se to dítě nebo to ti žáci cítí dobře a v pohodě. Můžeme ji trošku specifikovat, co by měla mít, bylo by fajn, aby byla na každé škole a co by měla mít, aby ty děti ji využívaly a cítili se tam právě tak, jak mají. Tak prvotně, pokud taková místnost jako existuje nebo ji ta škola plánuje, tak je hlavně taky důležitý, aby vlastně ty děti věděly, že taková místnost existuje, že tam můžou chodit a že to není za trest. Že to není takový jako něco se s tebou děje, tamhle sedí uklidnit jako na hambu, protože to potom v tu chvíli ta místnost získá úplně jinou emocionální zabarvení pro ty děti a už jako tam jako nebudou chtít chodit. Potom je pár věcí, které, ono jich určitě víc, tady zase budu mluvit jako z toho mýho pohledu. Je pár věcí, které bych já tam uvítala, kdyby takovouhle místnost bych upravovala. A určitě je dobrý, aby ta místnost byla někde, kde jako je klid, kde řekněme, nebude tam prostě velký hluk zvenku, když by byla někde nějaký jako třeba hnedka vedle jídelny, nebo aby tam bylo trošičku jakoby tišejc, aby tam byla možnost třeba i vyslumit světla, aby tam bylo jako příjemnější. I co se týče barev, je důležitý spíš volit takový jako řekněme uklidňující barvy víc, spíš takový jako třeba modrý, zelený a podobně. Dobře větraná, když řekneme, bylo by super, kdyby tam byla třeba i nějaká vůně, ale jo, můžeme mít svoje preference na ty vůně, takže minimálně by měla být dobře větraná. A pak je tam určitě důležitý, aby ten žák nebo student se cítil bezpečně. Tak jedna věc, která si myslím, že jako je taková základní, je, že když on by tam přišel, tak aby když tam sedne, aby neseděl zády ke dveřím. Aby vlastně jako si mohl sednout tam, kde bude vidět. Když by tam byl s ním, řekněme, nějaký vyučující nebo nějaká jiná dospělá pečující osoba, tak aby vlastně dokázali sedět v úhlu, protože, řekněme, že tam byl třeba nějaký stolek, tak by seděli jako vlastně jako přes ten roh. To je dobrý v tom smyslu, že to dává možnost toho, že ten student, ten žák může udržovat oční kontakt, ale nemusí, že někomu to nemusí být vůbec příjemný. Že kdybychom seděli přímo naproti sobě, tak už to není ono. Kdybychom seděli jako úplně vedle sebe, tak ne. Takže když budeme jako trošičku tak jakoby v úhlu k sobě, kde tam je ta možnost udržovat oční kontakt a neudržovat, tak to je super. Bylo by dobré, aby jsme měli oči přibližně na stejné úrovni, aby to nebylo jako, že někdo sedí jako pod náma a my se nad někoho vyvyšujeme. Samozřejmě možnost nějaký vody, my se jako nalil nějaké deky,
nějakých senzomotorických pomůcek, když je prostě ve stresu, aby mohl si vzít tam třeba takový ty mačkací míčky, existují teďka prstínky, existují prostě různé věci, které opravdu jich je hodně a ty děti je vlastně používají. Opravdu je používají, tak je tam klidně i mít. A když to budou menší děti, první stupeň, tak aby tam klidně byly nějaký plyšáci, nějaký hračky a zároveň třeba nějaký polštáře. A se nám může stát, že to dítě bude potřebovat prostě to, jako ten vztek v tu chvíli, ten stres ze sebe dostat třeba i bouchnutím si do polštáře, tak aby měl do čeho bouchat, aby vlastně si jako neublížil nějakým způsobem. Jak říkám, asi alfa omega je nejenom mít krásnou místnost, ale opravdu tu místnost takovou, že ještě jako bych řekla dokonce, udělat to tak, i když tam ty žáci nepotřebují jít, tak aby vlastně to tam navštěvovali. To znamená, aby prostě postupně každá ta třída tam prostě byla podle té velikosti, tak tam vzít 2-3 a vyloženě to vzít jako, že teďka si tady můžete chvilku číst, aby vlastně se s ní seznámili. Protože oni, ta místnost může být úplně nádherná, ale pokud jsem, řekněme, dítě, jsem třeba citlivější nebo řekněme, mám jako trošičku strach z nových prostorů a ani nemusím, prostě jako nechci někam vejít, kde jsem předtím nebyl, tak tam prostě nepůjdu. Že potřeba, aby vlastně v rámci toho, že si tam třeba klidně můžou číst chvíli nebo něco dělat, vlastně jako se s ní seznámit s tou místností a poznají, jo, tady se cítím dobře, když mi nebude dobře, tak sem můžu jít. A aktivně vlastně je k tomu jako vybízet na začátku speciálně, aby si jako to ohmatali v úvozovkách tu místnost, protože potom, jakmile ji budou znát, tak tam je mnohem větší pravděpodobnost, že tam prostě do ní přijdou. Jasně, pozitivně motivovat k tomu, aby věděli, kam si zalíst a nemuseli chodit na záchod. Ten záchod, no. Já vím, že jste říkala, jako, že to, co se děje, že to jako je špatně, ono no, záleží, jak se na to člověk podívá. Ono vlastně to je to, co ty děti v tuhle tu chvíli dělají, co je v jejich možnostech. Takže ono se nám to jako dospělý může jevit, jako, že to je fakt hrozně špatně, že když se necítí dobře, že jdou na ten záchod, ale kdyby ten záchod tam neměli, no tak by to bylo ještě horší. Hovořila se o tom, že když ty děti reagují na nějakou krizi, jsou v nějakém stresu, tak můžou být vzteklí. Vy jste zmiňovala ty polštáře. To je docela důležitá a zásadní otázka a dobrá vlastně se zkušenosti z vaší praxe. Co dělat, když to dítě začne být opravdu agresivní nebo se začne zlobit? Jak reagovat na takovou situaci? Já bych možná začala tím, co nedělat. Jo? Jako říkat, uklidni se, že jsem se vztekat. To opravdu nebude fungovat. Naopak, to vlastně způsobí, že ten člověk bude ještě víc steklejší. V tuhle tu chvíli prvotní, teda asi, protože když mluvíme o škole, tak zajistit, aby si ten žák neublížil, případně neublížil někomu jinému. To je samozřejmě naše prvotní věc. A pokud ten vztek je třeba, řekněme, verbální, případně jenom takový, že teda nevypadá, že by došlo k nějakému zranění, tak v tu chvíli dalo by se říct normalizovat to, že se takhle cítí. To neznamená, že my s tím souhlasíme, že teďka tady prostě bude prostě nadávat nebo do něčeho kopat, ale zároveň udat najevo, že jako chápeme, že je v takovém buď to stresu nebo frustraci nebo v čemkoliv, v takových emocích, který nedokáže zpracovat a jediným teďka jeho jakoby vyústěním z toho je upustit páru. Nejlepší by bylo tomu předcházet. To znamená naučit ty děti, když cítí, že prostě už jako je to začíná rozčilovat, že už jdou do toho steku, tak že můžou dělat něco, co jim pomůže trošičku jakoby ten papiňák upustit, než to bouchne. Protože ty prostě jejich mozky nejsou ještě vyvinutý do takové míry, aby mohli spoustu jako silných emocí zvládat. Takže my s tím musíme prostě počítat, že to takhle je. Nemůžeme po nich chtít nemožný. Kromě teda vzteku existují ještě další jiné reakce na nějakou krizi nebo krizovou situaci. Můžeme si říct, jaký ty reakce mohou být a co potom dělat v případě teda, že nastanou, protože není jenom vztek. Když je nějaká prostě reakce na silný stres, tak se to většinou se to dělí na to, že tam buď to bude taková ta, řekněme, jako boj, nebo útěk, anebo zamrznutí. Ono se může právě jevit, že třeba dítě, který se nám jeví, že je úplně v pohodě, tak je v tom zamrznutí. Takže pozor na to. To právě jako se může dít. A pokud to víme o tom, že takový dítě máme ve třídě, tak je možný vlastně předcházet nějakým jako krizovým situacím u tohohle toho dítěte tím, že spolu se domluvíme na nějakých, řekněme, signálech. Prostě spolu někde v klidu ten vyučující může říct, všimla jsem si, mně přijde, že ti je nepříjemný, když se třeba děje tahle ta situace, že jako se necítíš úplně v pohodě. Je možný, když mi dáš prostě vědět, uděláme si nějaký signál a já tě třeba v tu chvíli nevyvolám. A uvidím, když budeš v pohodě, tak tě vyvolám. Prostě můžou se jako domluvit, protože to není o tom, že by se to dítě chtělo vyhnout vyvolání, ale že v tu chvíli je v nějakém takovém stresu, že prostě nedokáže nic říct. Takže udělat si nějaký jakoby signály speciálně pro citlivější děti,
Já si myslím osobně, někdo může říct, jako, proč bych tohle to měl dělat. Já si myslím, že osobně bude se mě mnohem líp vyučovat, když budu vědět prostě. Praktický opatření, když ne nic jiného. A pak se ještě hovořila o tom úniku, tak to je taky, jak to třeba vypadá a jak se na tohle připravit? Vlastně ten člověk, který má jakoby dominantní, řekněme, tenhle, ten, tu reakci na stres, protože my se rodíme s jednou z nich dominantnější. Jo, to je jako zajímavý. Jsou na to i takový, jakoby, řekněme, velmi jako základní testy, ale prostě ono stačí, když si sami uvědomíme, jak reagujeme na náhlý stres. Něco jiného je, když je to třeba dlouhodobý stres nebo něco, na co se můžeme připravit, tak my dokážeme se naučit jiný reakce. Ale pokud je to nějaký náhlý stres, jako náhlý silný stres, tak většinou, pokud nejsme trénovaní, tak tam je nějaká dominantní reakce. A to můžeme říct jako příklad, když se stane třeba autonehoda, tak budou lidi, kteří prostě tam třeba pobíhají okolo a budou lidi tam prostě stojí strnulí. A tam prostě je vidět dominantní rozdíl. Reakce. A oni by chtěli udělat něco jiného, nedokážou. To jsou tam ty medici, kteří jsou trénovaní na to, aby v těch situacích se dokázali chovat jinak. Takže tam se může stát, že to dítě prostě bude, řekněme, v té fázi, kdy bude prostě jako mít tendenci pobíhat, tak jako snažit se ho někde zadržet, je samozřejmě těžký, ale my můžeme vlastně nějakým zase, nějakou jakoby pomocí, aby ze sebe dostalo ten stres tím pohybem, mu pomoc, aby jakoby rychleji to dokázalo zpracovat. Takže nesnažit se ho prostě jako zaražit a přestaň šoupat nohama, přestaň kopat. Nevím, jestli jste si toho někdy všimli u vás ve třídách. Počítám, že určitě v každé třídě bude jeden nebo dva žáci, kteří dělají nějaké jakoby pohyby a vám můžou přijít jako nepříjemný. Že třeba klepou nohama nebo propiskou cvakají. A tohle jsou právě žáci, kteří vlastně aniž by to tušili, s velkou pravděpodobností, když jsou ve stresu, tak právě potřebují ten pohyb nějaký. A už jenom to cvakání tou propiskou jim vlastně pomáhá uvolňovat. Takže říkat jim necvakej je pro ně hrozně těžký. To znamená, tam je potřeba vymyslet něco, co by mohli dělat místo toho, aby to bylo méně rušivý pro ty ostatní, protože oni to kolikrát ani nevnímají. Takže to jsou potom už takovýhle, řekněme, drobnosti, ale můžou hodně pomoct. I jim, i nám. V souvislosti s těmi reakcemi na krizi nebo na stres jste hovořila o trojúhelníku emocí. Můžeme si říct, co to znamená a jak se s ním dá pracovat aktivně? Jo. Ono vlastně, my si to můžeme představit jako takový trojúhelník, že ta naše reakce, když jsme ve stresu, tak my můžeme mít buď to hodně jakoby v emocích, nebo můžeme mít hodně v hlavě, je to znamená jako v tom jakoby přemýšlení, snažit se to jako logicky nějaký způsobem řešit, racionalizovat, anebo můžeme mít hodně v takový ty jakoby pohybový akční, kdy prostě tam opravdu to tělo je zapojený. Když jsme v tom stresu, tak my jsme někde blíž k nějakému z těch vrcholů. Aby jsme se trošičku jakoby rychleji dokázali z toho dostat, aby nám to pomohlo trošičku, se potřebujeme spojit s těma dalšíma vrcholama. To znamená, že pokud jsme hodně v těch emocích, tak potřebujeme, aby tamto dítě začalo zapojovat nějaký další části. Aby začalo třeba tam zapojovat přemýšlení. Takže se zeptáme na něco, aby to dítě potřebovalo zapojit třeba paměť. Jaká je tvoje oblíbená barva? V tu chvíli to může přijít jako tomu dítěti, proč se mě na to ptá, ale ono, víš, že v tom stresu tak na tomhle tím ani jako nepřemýšlí, tak prostě řekne, jaká je barva, co si měla k snídani. Snažit se tam trošičku zapojit nějaký jako přemýšlení, případně zeptat se třeba, najdi mi teďka tady v místnosti pět modrých, záleží v jaký jsme místnosti, pět modrých předmětů. Dostat ho z těch emocí trošičku zase k tomu přemýšlení a potom zase dostat ho zase do toho, co by si teďka si přála udělat. Dostat ho jako vlastně do té akční části, do toho nějakého, řekněme, pohybu bych to nazvala. Když to dítě bude na tom vrcholu, kdy zase mu běžej ty myšlenky v hlavě, to se pozná třeba, že jako vlastně překotně mluví. Měla jsem udělat tohle. A my ani kolikrát vlastně nestíháme sledovat, co se stalo, protože tam vlastně je ten proud těch myšlenek tak silný, že my potřebujeme zase to dítě dostat do těch dalších částí. Takže my se zase potřebujeme zorientovat na to, jak se cítí a postupně ho propojit s těma dalšíma vrcholama. A stejným způsobem, když to dítě někde jako pobíhá, tak se ho snažit ne úplně jakoby zpomalit, ale tak jakoby trošičku tím, že třeba budeme mluvit v krátkých větách. Takže to zase mi z toho vyplývá, že je důležitý, aby ti vyučující si všímali toho, jak se ti jednotliví studující žáci nebo žákyně chovají. Když se stane něco nestandardního, tak vědí, že je čas zasáhnout. Já jako neříkám, že to musí dělat, ale já jsem sama měla zkušenost několikrát, kdy jsem vlastně jakoby byla součástí takovýhle jako stresový reakce mladého dospělého a dítěte. Můžu říct, že v tu chvíli, když jsem si na tohle to vzpomněla, to bylo úžasný. Já jsem najednou prostě, protože moje první reakce byla jako, co teď? A pak najednou jsem si jako, aha, teď já vím.
A já jsem najednou, prostě tam bylo úplně vidět, že vím, co dělám, já jsem v klidu, můj hlas je klidný, tím už napomáhám dítěti. A my jsme poměrně rychle, a to bylo po telefonu jednou, jo, což bylo teda hodně náročné. Trvalo to asi 10-15 minut, ale zvládli jsme to. To znamená, že opravdu, když, já neříkám, musíte to dělat, ale pokud víte, jaký jsou tam možnosti, co třeba teda zapojit, když jsou tam silné emoce, takže zapojit smysly, nebo zapojit prostě nějakou jinou část, aby to dítě muselo přemýšlet. Popiš mi, na čem sedíš, jak se ti sedí, co máš pod sebou, jakou má barvu ta židle. Mám to fakt, může připadat, jako že to jsou úplně hloupé otázky, ale ty otázky jsou důležité, protože ono to neřeší, to dítě v tu chvíli, jaká to je otázka, ale ono prostě odpovídá. Podívá se na tu židli a najednou už musí používat zrak. Zapojit jiný z těch vrcholů toho trojúhelníku. Zapojí smysly. Ono to zní, jak říkáte, jednoduché kroky a tak podobně jednoduché a jasné kroky jsou ve chvíli, kdy fakt už si uvědomujeme, že tu krizi chceme zažehnat. Jsou to vlastně několik jednoduchých věcí a o těch bych se s váma ráda pobavila. První o nichž vím, protože jsme se už o tom bavili, je navázání kontaktu s tím dítětem, kterého se týká ta krize. Tak asi to neproběhne nějak, já se to nemůžu představit v té třídě, když tam jsou ty ostatní děti, tak by asi to mělo být někde jako bokem. To opravdu se může stát cokoliv. Může se stát, že my si všimneme, že nějaký dítě je v nějakých silných emocích kvůli něčemu. My můžeme v tu chvíli to vyhodnotit tak, že je dobrý reagovat, anebo to vyhodnotit tak, že teda přijdeme za tím dítem později, zkusíme se s ním o tom promluvit. Ono samozřejmě jinak se reaguje, když máte 3 do 30 dětí a jste tam sama, a jinak, když tam třeba máte asistenta nebo máte jako možnost. My tady sice můžeme nastavit nějaký přesný kroky, ale to může být taky totální utopie v té situaci, v které jste. To znamená, že když bychom to teďka brali na tu, řekněme, ukázkovou situaci, kdy teda to není v té třídě při tom vyučování jako takovým, ale je to třeba někde na chodbě, něco se stane a vy tam vidíte, že tam teda ten žák je v nějakém stresu, tak vy můžete jako nabídnout, přijde mně, že nejseš úplně v pohodě, nechceš se mnou takhle teďka na chviličku jít projít a promluvit si o tom, nebo nechceš se mnou jít, pokud tam je ta místnost, kam se dá jít, aby nějakým způsobem jsme jako navázali kontakt. Dalo by se říct, že jednodušší to je, když to dítě přijde za náma. Když ten žák nebo student přijde a přijde s tím, že má nějaký problém, že se něčeho bojí, něco se bojí udělat, něco se bojí říct, prostě cokoliv, tak v tu chvíli vlastně to navázání kontaktu je o tom, že my mu dáme najevo, že nás to zajímá, že přišel za náma a že je dobře, že přišel. To znamená, jako my tam můžeme říct třeba, přijde mi, že něco potřebuješ, nebo vidím, že něco potřebuješ, nebo co pak si potřebovala. Pojď si o tom se mnou promluvit, pokud chceš. Možná nepoužívat to nechceš si se mnou o tom promluvit, ale říct to teda tím kladným pozitivem. Klidně i jako vlastně říct, že dobře, že jsi přišla. Ono to může znít jako hodnocení, ale my tam vlastně hodnotíme tu akci konkrétní, že přišla. Takže v tomhle tom bych to třeba jako já viděla jako na to navázání kontaktu v pohodě. Mm-hmm. A když se takhle ten vyučující snaží pomoct tomu studujícímu nebo žákovi nebo žákyni, tak nakolik může zjišťovat, co se děje? Nakolik nebo by měl, nebo má se zajímat, nebo opět zase jenom pokládat otázky? Opět, my bychom tady neměli se snažit řešit to, co se děje. Co vlastně jakoby je základem, tady já jsem to možná říkala už i v tom minulém podcastu, kdy vlastně základem je pomoc tomu žákovi nebo žákyni, aby se z té nějaký akutní krize, prostě nějaký situace, v který on teďka je, kterou nedokáže zvládnout svými silami, aby jsme mu pomohli se dostat zpátky do jeho normálu. Což samozřejmě nemusí být zákonitě náš normál, ale prostě do jeho normálu. To znamená, v tuhle tu chvíli se spíš zaměřujeme na tu konkrétní situaci, neřešíme věci, co se děly předtím, pokud nemají nějakou přímou souvislost. A hlavně je to o tom zjišťovat. Vlastně u té krizové intervence se tomu často říká, že vlastně zjišťujeme, co je zakázka. Ale tak tadyhle to úplně nemusíme takovýmhle stylem jakoby jít do toho. My se vlastně můžeme na to podívat, jakože zjišťujeme, s čím vlastně přišel. Nedosazovat si tam naše jako domněnky. Protože to často může velmi lišit. Tam může přijít žák, který má strach jít domů, protože dostal, já nevím, 4 z písemky. Ale přitom zatím není strach ani tak z té 4 a jít domů, ale je tam strach z toho, že třeba rodiče se právě rozvádějí a je tam nějaký špatný klima, on tomu nechce úplně jako ještě to zhoršit a podobně. Takže tam spíš potom je to o tom, aby to dítě bylo schopné se vlastně naučit zvládat tyhle ty silné emoce, které tam jsou kvůli tomu třeba zrovna na rozvodu. Takže tam prostě může být cokoliv. A jak říkám, potom už by třeba tohle to bylo právě ne na tom učiteli, ale
už zase ten učitel může říct, OK, tak tadyhle je taková a taková pomoc, kam potom to dítě by mohlo třeba docházet. Samozřejmě víme, jak to je, že většinou jsou dlouhé čekací doby, ale jsou i ty linky bezpečí, kam děti můžou zavolat. A co když tam nastane situace, že vidím dítě, který je evidentně v krizi, prožívá nějaké jako nepříjemné emoce, nebo jak, ať se to projevuje jakkoliv, nabídnu mu tu pomoc, přijdu za ním a on nebo ona tu pomoc odmítne. Co můžu potom udělat dál? Běžně se to stává a v tuhle tu chvíli opravdu si to nebrat osobně a podstatný je, že ten první krok tam byl udělaný. Že to dítě ví, že za mnou může přijít. A ve chvíli, kdybych já jakoby dala najevo, jako, tak já jsem tady nabídla a ty nechceš, no tak to jsem vlastně v tu chvíli zavřela ty dveře a už tam nikdy nepřijde. To znamená opravdu jako říct, kdyby jsi o tom se mnou chtěl nebo chtěla promluvit, jsem tady, dej mi vědět, uděláme si na to spolu čas, nemusíš. Ale kdybys prostě si rozhodla, tak jsem tady. A nechat to takhle být. Dál to nerozebírat, zbytečně prostě se v tom jako nerejpat. To znamená, že my nechceme jako učitele nebo učitelky vyřešit problém, my chceme nabídnout pomoc, aby to dítě vědělo, že může přijít a kdykoliv se o to pomoc požádat. Já jsem třeba i sledovala příběhy dětí, řekněme, tam byly situace, kde nikdo by jsme se tím nechtěl projít jako děti, tam se už jednalo opravdu jako extrémní situace a to už mluvili, jako když už byli dospělí a oni třeba říkali, že by jim třeba stačilo, kdyby v tu dobu byl někdo, kdo by tam pro ně byl. Za kým by mohli jako přijít. Oni by třeba za ním ani nešli, ale by věděli, že tam můžou, kdyby chtěli. A to je prostě hrozně důležitý tohleto. Pak třeba jsou takové automatické věci, které je fajn si osvojit proto, aby ty děti nám věřily. Kromě tý třeba i neverbální komunikace, na kterou bychom si měli dávat pozor. Je tam ještě něco dalšího, co vás napadá? No, určitě vlastně zapojit aktivní naslouchání. Tady vím, že vy vlastně k tomu máte několik podcastů, takže to si můžou vlastně posluchači pustit. Co vlastně je součástí tohohle z toho, tak když za náma někdo přijde, tak se vyvarovat takového jakoby kritizování. No proč si nepřišla dřív? Nebo dávání nevyžádaných rád. My máme tendenci snažit se prostě hnedka. Já bych udělala tohle, nemluvit o sobě, ale ten žák přišel, tak o tom žákovi nebo tý žákyni nebagatelizovat. Dokonce nedávno jsem se setkala s případem, a to je fakt smutný, kdy měla ve třídě studentka nebo žákyně, opravdu měla krizovou situaci, kdy se jako zhroutila a ten vyučující řekl, že tohle to určitě není žádná krize, protože ona už krizi viděla a takhle to nevypadalo. Tohle to si myslím, že je prostě úplně hrozně nešťastný, protože ta vyučující vlastně z toho dělala, jakože to dělá schválně, aby byla zajímavá. Každý reagujeme na krizovou situaci jinak. To, že já jsem někde něco viděla, neznamená, že zrovna to dítě neprožívá v tuhle tu chvíli krizi. A pokud tohle to nepřijetí se tam objeví, to je velký problém. To je fakt velký problém. A potom ještě naopak tam ještě nastává to, že to dítě, že ten žák nebo žákyně vlastně jakoby si velmi často automaticky utvoří takový jako propojení. Už nikdy nesmím nic dát najevo, protože všichni mě budou teďka říkat, že lžu. Přitom já to takhle necítím. Něco se mnou je špatně, já jsem neschopná. A to je potom fakt jako hrozně špatný tohle. Devastující. A tohle to se stalo, protože to mě vlastně vyprávěli žáci, protože se to stalo u nich ve třídě. To musím říct, že mě z toho bylo smutno. Když takhle vás poslouchám, tak mně přijde, že ta práce toho vyučujícího doc, kdy obnáší právě to dokázat pracovat s emocemi, ať teda s vlastními, anebo teda s emocemi těch svých žáků nebo žákyň, tak mě napadá, to už naznačili nějaký typy, které pomáhají k takovému uvolnění nebo ke zlepšení té situace. Z věcí, které hodně, bych řekla, rychle fungujou, daj se jako rychle, když se to třeba s dětma dělá, jakoby, nebo s žáky dělá jako častějc, je přes smysly. Zapojovat smysly, jak jsem říkala minule, dech máme vždycky, takže my můžeme, dokonce existují různý typy dýchání a takhle, takže my můžeme dělat i nějaké takovéhle cvičení. To asi nemá cenu tady jako úplně jít do podrobností, protože toho je fakt hrozně moc. Ale co se týče těch smyslů, tak vyloženě i takové jako drobnosti, jako třeba záleží samozřejmě od toho, kde jsme, tak třeba říct tak, teďka se všichni zaposlouchejte, jaký nejvzdálenější zvuk slyšíte, 10 sekund. A potom, jaký slyšíte, a oni můžou třeba říct, a potom, jaký slyšíte nejbližší zvuk. To může být jejich dech, tluk od srdce. Stejným způsobem třeba zahrát takovou hru, že všichni se jako dívají po třídě a někde jim může třeba i učitel říct třeba stop nebo něco takového, nebo se sami zastavit, záleží jako na věku těch dětí.
a teďka na co jim padl zrak. A teďka jde o to ne se jakoby dívat na tu věc, ale snažit se zaměřit na jednu, prostě úplně jako kdyby jsme se najednou jako přiblížili mikroskopem na jednu část a teďka sledovat třeba strukturu té věci. Stíny, jako kdyby jsme neviděli ten celek, prostě jako jednu věc. To hodně pomáhá třeba, když s někým třeba byste měli mluvit a necítíte se úplně v pohodě, tak se zaměřit třeba na rameno toho člověka, to zní jako legračně, samozřejmě nedělat to třeba úplně očividně, ale najednou prostě jakoby na pár sekund se zaměřit na ten materiál té látky, co má na tom rameni. Potom hmatové věci. Zmačknout si takhle tři prsty a sledovat strukturu prstů. Proto jsou právě ty různé hračky, kde vlastně ten hmat je zapojený, tak ty jsou úžasný. Dokonce v některých školách, a to si myslím, že by bylo úplně úžasný, jsou zavedený takový speciální jako lavice. Vypadá to trošičku, já jsem to viděla jako na obrázku, vypadá to trošičku, jako kdyby tam žáci měli jako šicí stroj dole, takový to stupátko. A oni prostě můžou v hodině, když chtějí, tak na to můžou vlastně jakoby šlapat. To právě to, jak jsem říkala, že se někdy někomu třeba třesou ty nohy. Oni na to můžou šlapat. Zároveň se nehoupou na ty židly, protože to houpání na židli není kvůli tomu, že chtějí nás rozčilovat. To je kvůli tomu, že právě to jsou ty žáci, kteří jsou ve stresu a potřebují ten pohyb, který tam nemají. To je vlastně ta jejich reakce na ten stres, je ten pohyb. Takže tohleto, když jsou tyhle ty možnosti, tak to fakt jako pomáhá. No. Tak teď jsme si trošku shrnuli řešení, kterým můžeme přispět k vyrovnání těch emocí ve třídě. Ještě mě možná napadá, jestli taky by pomohlo ty emoce si pojmenovat. Nevím, jestli to už není moc obtížný, ale možná i, jak jsme si řekli o těch smajlících na začátku hodiny, jestli by to nepomohlo i pak v případě, kdy ty emoce přesáhnou nějakou mez. Je spousta dětí a na žáků, kteří vlastně jako nedokážou to pojmenovat. Oni to nedokážou pojmenovat. Oni cítí, že se necítí v pohodě, ale jako nevědí, co se děje. A my v tu chvíli, my můžeme samozřejmě nabídnout. My můžeme nabídnout, je možný, ale nabídnout, aby si oni vlastně jako mohli vybrat. A ve finále ono ani tak nezáleží, co si vyberou, ale záleží na tom, že vlastně o tom začínají jako přemýšlet. A možná, že si vyberou něco jiného a pak jim třeba dojde za nějakou dobu, že to bylo něco jiného. A spousta těch emocí, tomu říkám, že jsou jako cibule. Na povrchu tam může být prostě nějaký vztek, nějaká agrese, ale pod tím tam může být prostě nějaká frustrace z něčeho. Může tam být dokonce i strach z něčeho. Tam prostě může být spousta věcí, které jako vyústí v něco. To znamená mluvit o tom, že dát najevo emoce jsou v pohodě. Na druhou stranu samozřejmě, čím to dítě je starší, tím by mělo být schopno v určitých situacích dokázat jakoby regulovat to, kdy tu emoci dám najevo a kdy si tu emoci dám najevo už v tom bezpečném prostředí. Ale tady už mluvíme fakt jako o mnohem starších, protože u malých dětí tam to je běžný, prostě to nedokážou, my to po nich nemůžeme chtít. Mm-hmm. A zase asi platí, že když už teda zjišťuju něco, jak na tom žák nebo žákyně je, tak asi ideálně nějakými otázkami, nikoli žádným tvrzením, ty seš ale naštvaný, nebo ty seš ale tady zklamaný. Samozřejmě tadyhle už potom ne každý má k tomuhletomu jakoby dispozice se takhle tomu stavět, dokázat se jakoby ptát. Takže i ve finále, když nebudeme chtít jít do hloubky tady, protože to už spíš opravdu je pro nějakého, řekněme, terapeuta, případně někoho, kdo se o to opravdu zajímá, že budeme brát jako obecně jako učitele, tak my můžeme pojmenovat to, co vidíme a to, co nám přijde. On nám to může odsouhlasit, nebo jo, přijde mi, že jsi rozrušená. Nebo zdá se mi, že jsi teďka naštvaná. Prostě opravdu tam jakoby pojmenovat to, co vidíme, ale říct tam, že to je jako náš pohled, ale my to nevíme. A zkusit zeptat, jak se teďka cítíš. Jak to dělala já, tak já už bych se ptala víc na pocity v těle, kde jsou a tak dále, ale nemůžu očekávat, že to bude běžný učitel prostě ušít do těchto těch jakoby částí, kdy řekněme terapeutických. Takže opravdu spíš dát najevo, že je OK normalizovat se takto cítit. Já vidím, že teďka seš naštvaný. Bo přijde mi, že seš naštvaný. Je úplně v pohodě se v této situaci takhle cítit. Aby ten člověk pochopil, že to, že se takhle cítí, je OK, že to není špatně. Protože se velmi často setkáváme vůbec v naší společnosti s tím, že my se snažíme jakoby ty emoce dělat, jakože tam nejsou, nedávat je najevo. A potom vyrůstají nám tady potom dospělí, kteří zadržují ty emoce v sobě, potom mají spoustu různých přidružených problémů, které jsou s tímhletím spojený. To znamená, že v tuhletu chvíli je to OK, kdokoliv jiný by se cítil úplně stejně.
Takže když se bavíme o tom, jak reagovat na nějakou krizi, tak mě zajímá potom, jak takovou krizovou intervenci ukončit ve chvíli, kdy už jsem zjistila, jak na tom ten žák nebo žákyně je. Už jsme spolu hovořili, tak co dál, co vlastně, čím to vrcholí? Když jsme vlastně jakoby prošli, s čím teda přišel, co se stalo, tak by bylo dobré dojít k nějakému v uvozovkách řešení, ale tím chci zdůraznit, ne, že my budeme tady nabízet nějaké svoje řešení, nějaké svoje domněnky, ale my vlastně, protože naším úkolem bylo stabilizovat toho žáka, nebo žákyni, takže vlastně my můžeme mu pomoct najít jeho zdroje a ty zdroje, to může být i jako další člověk, že třeba s kým dalším v rodině si může promluvit. Jak říkám, záleží na situaci. My můžeme zjišťovat, jestli se mu už něco podobného třeba stalo a jak to řešil předtím. A my třeba zjistíme, že ten žák nebo žákyně prostě si potřebovali jenom s někým promluvit, prostě to potřebovali ze sebe dostat. By byla jako nejideálnější situace samozřejmě. A nebo taky se opravdu může i stát to, že to je tak závažná věc, jak jsem už zmiňovala v tom minulém rozhovoru, že v případě, že tam jde o zdraví nebo o život, tak tam je nahlašovací povinnost. Ale co je podstatný, my ale musíme ne to udělat jako, že se bavíme s žákem a pak to nahlásit, ale v tu chvíli, kdy s ním o tom mluvíme, tak říct, v tuhle tu chvíli, tahle ta situace, bohužel, já mám tady nahlašovací povinnost. Ano? A vysvětlit mu, co vlastně jako musím udělat. Já musím tohleto nahlásit tam a tam. A jaký jsou další kroky, protože tam může nastat, a my teda bychom je teda měli vědět, aspoň částečně. Jo. My bychom neměli jako říct, všechno bude v pořádku a tady prostě mu jako malovat všechno růžový a ono to tak potom nebude. Ale opravdu mu dát vědět, aby on neměl pocit, že jsme ho jako nějakým způsobem jako podrazili, že on nám tady s něčím svěřil a my teďka jsme to nahlásili, ale my vlastně musíme. V některých těchto případech opravdu musíme. To musíme vysvětlit, že jako já bych ráda si to nechala pro sebe. V tomhletom případě bohužel podle zákona je tady nahlašovací povinnost, ale já jsem zároveň, jsem tady s tebou, budeme o tom mluvit a budou tady lidi, kteří tě tím budou provázet. A potom opravdu snažit se tam vlastně podpořit toho žáka nebo žákyni, aby si našel ty svoje zdroje tím, že by to byl někdo, kdo třeba, řekněme, už je to žák naší třídy a už jsme s tou třídou nějakým způsobem pracovali, takže třeba víme, co koho baví v té třídě. Můžeme třeba i jako říct, já si vybavuju, že ráda kreslíš, nebo že rád kreslíš. Co ještě dalšího tě baví? Přičem se cítíš šťastně? Co teďka uděláš, až přijdeš domů? Tam záleží samozřejmě o situaci, od situace, co se jakoby děje. Co můžeš udělat příště, když se tohleto bude dít? Co můžeš udělat potom? Jo? A vlastně jako zrekapitulovat, na čem jste se vlastně jakoby dohodli. Ale zase ne takovým tím stylem, jako teďka uděláš tohle, když to neuděláš, tak se budu zlobit. To je vlastně jako vydírání a to úplně, to sem jako nepatří. Ale opravdu mu jako pomoc najít ty svoje zdroje, protože on v tu chvíli, kdy je v té krizi, on prostě si je nevybavuje. A pak najednou mu jako dojdou, že tam jakoby jsou. I kdyby to byla poslouchat muziku, opravdu cokoliv, kdy se cítí dobře, aby se dostal zpátky k sobě. Já ještě nakonec připomenu, že v případě fakt velký nouze funguje linka bezpečí 116 110, na kterou se mohou vyučující obracet a taky aplikace jako Nepanikař, www.nepanikař.cz nebo www.nevypustiduši.cz, která funguje pro vyučující středoškoláky a vysokoškoláky a vysokoškolačky. A zájemci a zájemkyně o toto téma, nejen krizové intervence, ale i komunikace s dospívajícími dětmi, se mohou obracet přímo na paní Smysovou, která má facebookovou stránku Propojte pubertou, tam najdou určitě rady a dělá i školení. Já jsem ráda, že jste přišla k nám do podcastu, děkuji vám za návštěvu a těším se někdy příště na viděnou, naslyšenou. Já taky děkuji a těším se na příště. Podcasty Zapojme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora rovných příležitostí. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.